Čau, moje jméno je Tim a doufám, že mi odpustíte ten strašný bordel na mé posteli, já jsem zrovna uklízel místnost a napadlo mě natočit tohle video. Video je rozdělené do dvou částí. Ta první je smysl debaty a moje sebereflexe nad tím, co se stalo v minulém videu, to znamená v mé debatě, kterou jsem prohrál proti Milanovi. A druhá část tohoto videa bude rozprávání se o tom, co jsou argumenty proti anarchokapitalismu, které mě dávají docela smysl a takový ve všeobecnosti doporučení pro vás. Můžete se například podívat do kapitol tohoto videa v popisku videa a klidně si přeskočte, které části vás zajímají. Já bych rád každopádně promluvil s lidma, kteří to zajímají a uvidíme, co z toho vyleze. Takže, první věc, která je nejdůležitější, a to je, co je vlastně smysl debaty. Smyslem debaty je odprezentovat nějakou myšlenku a porovnat ji s argumentami jiné strany. Rozdíl mezi klasickou diskuzí, takže třeba co já vím, panel pěti expertů na to, jak porazit Rusko, tak si všimněte, že těch pět lidí bude nějakým způsobem spolupracovat k nějakému závěru a vlastně tahají všichni za stejný provaz. Není to debata, je to diskuze, protože spolu diskutujeme a snažíme se vlastně budovat nebo vytvářet syntézu těch názorů. A samozřejmě i při panelové diskuzi můžeme mít nějaké nesouhlasy, ale primárním cílem je spolupráce a tím sekundárním je porovnávání a nesouhlas. U debaty je to opačně. Ten hlavní důvod, proč lidi debatují, je protože chtějí ukázat nebo odprezentovat svoje hlavní argumenty, vlastně ukázat je proti sobě nebo vlastně jako udělat nějaký zápas mezi nima a potom z toho udělat buď syntézu, to znamená vymyslet, kde je ten kompromis, anebo v případě nedostatku kompromisu ukázat, proč jeden argument je důležitější než ten druhý. Samozřejmě i v debatě můžete souhlasit na některých věcech, akorát ten souhlas je sekundární část toho rozhovoru. A tady se dostáváme k té druhé části, a to je, co vlastně znamená prohrát debatu. Dostal jsem docela dost jako zajímavých zpráv, hlavně od Ondry Paula, ohledně toho, že jsem špatně pojmenoval to video. To znamená, že žádná debata se nedá prohrát ani vyhrát. A je to docela zajímavá myšlenka a rád bych vám ji tady vysvětlil. Protože, co znamená debata? Debata není to, že jedna politická ideologie se utká s tou druhou. To je, že jeden člověk s jeho vlastními názory, ale zároveň i schopnostmi prezentace, se utká s jinými názory nějakého jiného člověka a porovnávají si to mezi sebou. A zároveň si všimněte, že neexistuje žádný objektivní arbiter. Tu debatu hodnotí publikum, které má svoje vlastní subjektivní názory. Já osobně prohlašuju tu debatu za prohranou, protože mi přijde, že za prvé nepřesvědčil jsem Milana o svých vlastních názorech. Nemyslím si, že ta debata pomohla přesvědčit kohokoliv v mém publiku. A zároveň si nemyslím, že dokázala přesvědčit mě samotného. Co ta debata reálně způsobila, je, že jsem si v jednom bodě řekl, hele, Milane, já vlastně nevím, jak obhájit svoje myšlenky, pojďme klidně pokračovat dál v tomhle tématu jako diskuzi, ale já nedokážu protiargumentovat, nebo respektive dokážu myslet nějaký sračkojidní argument, ale nedokážu vymyslet dostatečně dobrý argument na to, abych ti to vyvrátil. Poté, co jsme dokončili nahrávku, tak jsme se o tom s Milanem bavili a řekl velice důležitou věc, kterou chci, abyste si jako dlouhodobě zapamatovali. Jenom kvůli tomu, že někdo prohrál debatu, neznamená automaticky, že ta myšlenka, kterou obhajuje, se nedá obhájit. Je dost možné, že já jsem prostě jenom hloupej, případně, jak mi psali mnozí dost lidí v komentářích, prostě jenom neskušený libertarián, protože tuhle tu myšlenku obhajuju pouze pár měsíců. A je dost možné, že někdo jako Urza by dokázal Milanovi na ty argumenty všechny odpovědět úplně skvěle. Já jsem toho nebyl schopen. A myslím si, že jsem udělal velice důležitou věc, za kterou se nikdy nikomu jako omlouvat nebo stydět nebudu, a to je, že jsem se prostě přiznal. Že jsem si dokázal přiznat, že vlastně v tuhle chvíli, co jsem si to obhajoval, tak mě nenapadají dobrý protiargumenty. Možná se ptáte, hele, Time, teďkonc uběhlo kolik? 3 dny od té doby, co jste spolu debatovali, tak napadají ti teda nějaký protiargumenty? A odpovědí je ano, ale dokud ty argumenty nepředložím v nějaké debatě proti Milanovi a neskusím si je obhájit znovu, tak já vlastně nevím, zda ty argumenty jsou dobré nebo nejsou a proto je ani nevidím důvod je tady prezentovat. Pro mě je spíš důležitý to, že ta debata způsobila ve mně pocit nejistoty a ten pocit nejistoty je strašně důležitý, abych měl nadále otevřenou mysl. Protože pokud bych nadále debatoval s někým, kdo obhajuje jiné myšlenky než libertariánské, tak vím, že já se vždycky můžu mýlit. Jsem si toho vědom a doufám, že se toho vědomí i všichni moji diváci. Jo? Pokud sledujete můj obsah, protože si myslíte, že v žádnou debatu nikdy v životě nemám šanci prohrát, tak potom si určitě najdete nějaký jiný kanál. Nějaký mnohem víc demagogický. Já debatuju a nahrávám svoje debaty ne proto, že si vybírám schválně slabé soupeře.
Protože kdybych nechtěl, jako pokud bych chtěl jako nahrávat debaty pouze s slabými soupeři, tak proč bych si sakra zval tyho Milana Kovačiče, čtyřnásobného mistra akademických univerzitní akademické debaty Česká a Slovenska. Jako doslova nikdo, kromě něj, nemá víc titulů tohoto typu. Milan je fakt super. A ta debata mě bavila, bavila moje diváky, dokonce vím, že bavila fakt hodně anarchokapitalistů, kteří celou dobu seděli a říkali si, já bych to dokázal obhájit líp než tím. A nejspíš ano. Nejspíš je pravděpodobné, že byste to dokázali, případně byste na druhou stranu možná i pohořili ještě víc než já, ale ta důležitá věc je, že myslím si, že ta debata vedla k tomu, že došlo k nějakému intelektuálnímu obohacení různých ideologických skupin, nejste levicový, pravicový, a dokázali jsme nějakým způsobem zjistit, že v tuhle chvíli já, Tim Kožuchov, nemám dostatek argumentu na to, abych dokázal obhájit některé svoje myšlenky. A to je dobrý vědět, je to docela příjemný pocit, protože vždycky vím, že, nebo je dobré vědět, že nikdo z nás neví všechno, já si to určitě o sobě nemyslím, a jsem rád za to, že tohle uvědomění mám, a jsem rád, že tohle uvědomění můžu prakticky ukázat svým divákům pomocí té debaty. Takže někteří, kteří se mě ptali v komentářích, Tyme, po té debatě už nejsi ANKAP? Můj odpovědí je ne, jako stále věřím tomu, co věřím, akorát si myslím, že nemám dostatek argumentů na to, abych to dokázal obhájit. Jo? To znamená, že buď, a teď jako vznikají dvě možnosti, buď to znamená, že neexistuje žádný jiný argument, který by dokázal jako Milanovi nebo komukoliv jinému vyvrátit jeho myšlenkový směr, anebo ten argument existuje a mě pouze nenapadl. A problém je, že pokud si dokážete odpovědět na tuhle otázku, že je to buď tohle nebo tohle, podle mě se pletete. Podle mě na to neexistuje jednoduchá odpověď. A my jsme se o tom mimochodem s Milanem bavili po natáčení té debaty a dospěli jsme k závěru, že nejspíš ano, nejspíš jako to není o tom, že ten celá ta teorie je vyvrácená pouze, protože Milana napadly nějaký dobrý argumenty. Spíš já jsem prostě nedokázal tu teorii obhájit. A je to podle mě úplně v pořádku. A je možné, že Urza si Milana někdy pozvede do studia a ukáže mu něco úplně jiného, případně ho Milan kompletně přesvědčí, ale my to nikdo nevíme. A mně přijde, že debata je právě ta nejkrásnější věc, kterou máme tady prostě na tomhle kanálu, že kdykoliv si kdokoliv z vás myslí, že já se pletu, fakt vám stačí napsat jeden skurvený mail nebo jednu jako zprávu kdekoliv na Instagramu, na Facebooku, nebo nejlepší teda způsob je na Twitchi, jako pokud mi napíšete do live chatu, že chcete debatovat, tak je to fakt největší šance, že vám odpovím. A každopádně, tohle je něco, s čím já chci pokračovat, ty debaty mě strašně baví, strašně mě baví jako sám sebe vzdělávat a vzdělávat ostatní lidi okolo mě. Doufám, že nebudete sledovat můj kanál jenom proto, že jste si, nebo doufám, že nepřestanete sledovat můj kanál jenom proto, že jste si mysleli, že jsem neporazitelný. Já prostě se zajímám o debatu, argumentaci a nějaký prostě míru politické jako situace a politické analýzy. A tohle je něco, co budu dělat dál a myslím si, že každá jedna prohra, každá jedna výhra v debatě mě posouvá dopředu. Takže to je taková moje první část tohoto videa, nějaká víra sebereflexe. A rád bych vám prostě řekl, že na těch argumentech pracuju. Dokonce mě napadá několik, jakože napadá mě zpětně způsob, jak to vyvrátit, ale nemá smysl teď prezentovat, protože si je chci reálně nastudovat, ujistit se, zda ty argumenty jsou nebo nejsou dobré, případně zda ta myšlenka je dobrá nebo není dobrá, a potom se od toho odvíjet dál. Tak jo, pojďme na druhou část tohoto videa, a to jsou argumenty pro a proti ANKAPu. Možná si zaznamenali, že v mé diskuzi s Urzou jsme řešili koncept argumentačního kapitálu. Prosím vás, podívejte se na tu část, je to v komentářích pod tím videem, je normálně time slot, kde můžete se podívat na různé kapitoly, ta jedna kapitola se jmenuje argumentační kapitál, všem vám to doporučuji, je to taková moje specializace. A celý koncept argumentačního kapitálu vlastně říká, že argumentace je statek. Je to něco, co se neustále vyvíjí a například ve fyzice, tak co já vím, Newton obhajoval nějaký koncept gravitace, například proti lidem, kteří v to nevěřili. A naše schopnost obhájit si myšlenku gravitace je mnohem jednodušší dneska, než v té době, protože máme mnohem víc poznatků, máme mnohem víc experimentů, máme mnohem víc matematických a fyzikálních rovnic a ve všeobecnosti se ten argument nějakým způsobem vyvíjí. Stejně tak se vyvíjí naše argumenty pro demokracii nebo pro anarchii. Myslíte si, že by gréčtí filozofové dokázali demokracii obhájit tak dobře jako Milan? Určitě ne. Četli se někdy ty vole Plata? Ten člověk je úplně jako vypatlaný, to je neuvěřitelný čtení. Každopádně, ta důležitá věc je, že se ty argumenty vyvíjí. A já bych vás rád naučil některé dobré a špatné argumenty pro a proti anarchokapitalismu. A důvod, proč to natáčím, je čistě jenom pro moje diváky, kteří se mnou nesouhlasí. Protože přijde mi,
že je škoda, že v mnoha různých debatách, které jsem měl, jsme řešili strašně absurdní nebo respektive jednoduché otázky, namísto toho, aby za mnou prostě přišel Milan a začal mluvit o společenské integraci různých minorit a tak dále a potom to vlastně analyzovat skrz jakoby dostatek jako politického kapitálu a tak dále, bylo to jako fakt dobrá debata. A mě mrzí, že nikdo jiný, ani já teda sám, jsem s touhle myšlenkou nepřišel dřív, protože bych potom vlastně mohl mít jednu debatu a už rovnou vědět, zda souhlasím nebo nesouhlasím s tou myšlenkou. Takže, co jsou špatné argumenty proti anarchokapitalismu? První je popírat to, že daně jsou krádež. To je tak slabý argument, pre boha. Prostě, pokud definujeme krádež jako neprávoplatný zisk nebo sebrání nějakého majetku od člověka bez jejich souhlasu, potom nemůžete obhajovat to, že daně nejsou krádež. Jako můžete si zadefinovat krádež nějakým svým velice zvláštním způsobem, já vám to neberu, ale přijde mi, že ten argument je strašně slabý. Jo, jako pokud vaším cílem je přijít na debatu a odprezentovat svoje myšlenky a snažit se toho druhého člověka, případně publikum přesvědčit, tohle je fakt něco, s čím nemůžete pracovat. Na druhou stranu, ten dobrý argument, když vám někdo řekne, že daně jsou krádež, je přiznat si, že krádež a násilí je morální v některých případech. To znamená, že pokud si zadefinujete morálku utilitaristicky, to znamená, že neřešíte to, že násilí je vždycky špatné, ale řešíte, v jakých případech je násilí v pořádku, tak potom vlastně je vaše argumentace mnohem jednodušší, protože vycházíte z jiného společenského axiomu. To znamená, že zatímco někteří, jako třeba Urza, říkají, že násilí je deontologicky špatný a obhajuje jako princip neagrese, tak vy můžete přijít a říct, víš co, princip neagrese, na kterým ty stavíš, je prostě axiomatický princip, pojďme se bavit o utilitarismu. A potom vlastně ta debata se posouvá na úplně jinou úroveň a vy sice nedokážete Urzu přesvědčit, protože vlastně argumentujete s jiným axiomem než on, ale na druhou stranu dokážete potom přesvědčit mě, člověka, který tak nějak se docela zajímá o oba dva způsoby přemýšlení. Druhá věc, která mi přijde strašně zbytná, je neustálá tendence lidí zpochybňovat to, že různé systémy nebo různé statky nedokážou fungovat na tržním prostředí. Takže například neustále mi lidi opakují o tom, že cesty nemůžou fungovat, když jsou soukromé. Nemůžou fungovat zdravotnictví, když je soukromé. Nemůže fungovat tohle, nemůže fungovat ono. Ono to fungovat bude a funguje to. Jo? Ty věci jako jsou zaprvé empiricky dokazatelné, ale zároveň můžeme pozorovat to, jakým způsobem se ty věci vyvíjí. Takže já osobně, mimochodem i po té debatě s Milanem, protože my jsme neřešili zdravotnictví, si stále myslím, že zdravotní sektor je mnohem lepší volnotržní. Jo? To je další důležitá věc. Takže podle mě je mnohem lepší, a teď přicházíme k tomu druhému, jako tomu dobrému argumentu proti anarchokapitalismu, neřešit to, zda věci fungují nebo nefungují, a nebo jestli je to možné nebo to není možné. Prostě oba dva ty systémy poskytují různé míry jako spolehlivosti na nějakých sektorech. A přiznejte prostě to, že volnotržní prostředí poskytuje mnohem lepší kvalitu, už čistě jenom kvůli tomu, že nemáte fixní mzdy a ve všeobecnosti lidi mají zájem o profit. Akorát ten profitový zájem způsobuje potom některé jiné externality, které podle mě můžete vy o nich se bavit. A to je něco, co podle mě je docela dost anarchokapitalistů a myslím si, že snad všichni přiznají. A to je, že anarchokapitalisti neříkají, že trh je nejlepší idealistický jako způsob rozdělování majetku. Ne, oni říkají, že to je za A nejférovější a za B nejlepší v porovnání s jinými systémy, které máme. A podle mě přiznat si jako tenhle ten výchozí bod, to znamená, že trh nějakým způsobem přerozděluje nějaké statky, respektive určuje nabídku a poptávku, hotovo. Jako pracujte s tím, jaké jsou dopady, nepracujte s tím, zda ty věci můžou nebo nemůžou fungovat. Další věc, která mi přijde strašně slabá, je to, jakým způsobem mnozí definují nebo respektive pracují s konceptem centrálního plánování a soukromých jako sektorů. Takže třeba tvrdit, že zdravotnictví v Anglii, teda v Americe, nefunguje, protože je soukromé, a potom argumentovat tím, že takže to nebude fungovat v ANCAPu, je podle mě strašně špatný. A teď jako nechci zrovna spochybňovat celý koncept empirických věd, já tady jenom chci ukázat to, že prostě jedna věc je, když anarchokapitalisté argumentují proti tomu, aby existovaly patentové práva, aby existovala ve všeobecnosti regulace různých firem, aby existovaly ne státní kontroly zdravotního sektoru, ale soukromé kontroly zdravotního sektoru. Takže jakoby anarchokapitalisté argumentují pro úplně jiný systém uspořádání. Takže já vím, že mnoho mým divákům jako vadí si zkousnout jako ten jazyk, anebo prostě hubu a říct si, fajn,
tak já budu též debatovat deduktivně. Zkuste to. Udělejte to. Pokud máte pocit, že platí empirická analýza toho, že nějakým způsobem funguje svět, tak asi platí i to, že to umíte deduktivně obhájit. Jo, prostě jako, pokud empirie a dedukce obě dvě dokazují nějaký pravdivý výrok, tak asi dokážete k tomu dospět oběma způsoby. A přijde mi hrozně nudné, když například Ondra Pol má ty svoje debaty, mimochodem jděte na jeho kanál, podle mě fajn týpek, už jsme se usmířili, tak když on vysvětluje lidem, že empirické důkazy poukazují pouze na korelaci, zatímco dedukce poukazuje nějakou míru kauzálního řetězce z axiomu lidského chování a lidi to zpochybňují, tak ne, to je úplně zbytečné. Co můžete udělat, je podle mě to nejjednodušší a to je prostě přijmout to, že anarchokapitalistický systém ekonomie, to znamená kompletně volnotržní systém bez jakýchkoliv regulací, nikdy nebyl vyzkoušený od 13. století. A prosím, nespadejte do argumentu typu haha, anarchokapitalismus je jako komunismus, protože potom děláte úplně stejnou píčovinu, jako když, já nevím, průměrný pravičák vyvrací centristům nebo sociálním demokratům, že jste ty vole komunisty, protože nejsou. Prostě vymyslete deduktivní důvod, proč ten systém má svoje chyby. Protože pokud se podíváte na naši debatu s Milanem, tak ta debata je čistě a jenom deduktivní z jeho strany. Takže ani vy se nemusíte bát argumentovat proti pravičákům a ve všeobecnosti rakouské ekonomické škole, která je postavena na deduktivní vědě, též deduktivními způsoby. Jo? Nebojte se toho, fakt. Čtvrtá věc, která mi přijde hrozně důležitá, je ve všeobecnosti uvědomit si takový, povězme, mentální check. Je to něco, co mně přijde hrozně důležité a myslím si, že to je důvod, proč mně jako youtuberovi se to daří, jako, nebo jinak. Myslím si, že schopnost mentálního checku nebo mentální kontroly, povězme, je něco, co je důvod, proč lidi baví sledovat moje debaty. Lidi nesledují moje debaty, protože jsem neporazitelný frajer na světě, to jako jsem nikdy v životě netvrdil. Jsem dobrý v debatách, ale tam to asi končí. Důvod, proč mě baví natáčet debaty a myslím si, že docela dost lidí sleduje prostě moje videa, je protože když přicházím do debaty, tak do ní nepřicházím s tím, že mám a priori pravdu, ale vždycky si uvědomuji, že ten člověk mě může přesvědčit. Že kdybych si to neuvědomoval, tak za prvé, nikdy v životě nemám důvod debatovat s lidmi, protože automaticky předpokládám, že vlastně že oni vždycky prohrajou. A za druhé, nepředpokládám to, že celou tu dobu já jsem ten největší kokot a jenom to nevidím. Jo? A tímto vlastně doporučuji vám všem mým divákům, se nebát mě kontaktovat a jít se na debat. Já vám mimochodem, jako, já vím, že dostávám docela dost mailů, ve kterých mi lidi rozepisují svoje protiargumenty proti libertariánství nebo proti jiným věcem. Já se omlouvám, já prostě nemám čas na to depisovat. Jako, sorry, ale já dostávám desítky zpráv mailů toho typu, prostě jako A4, paragrafy rozepsaný. Já na to nemám kapacitu odepisovat, pardon, hlavně ne ve svém volném čase. Přijďte na můj stream a teď to nemyslím jako přijďte a strapním vás. Přijďte a normálně si promluvíme. Debata není prostředí, ve kterém vám jako zničím život, anebo prostředí, ve kterém vy si zničíte život sami. Vy si ten život zničíte pouze a jenom tehdy, když argumentujete debilně a neumíte si to přiznat. Proto já po téhle debatě s Milanem nemám sebemenší důvod se stydět na internetu, nebo sebemenší důvod, já nevím, schovávat tu debatu. Já kdybych chtěl, tak ji nezveřejnil na svůj YouTube kanál. Já ji zveřejnil. Protože mi přijde, že je dobrý nápad, aby moji diváci byli poučeni z těch argumentů, které jsme odprezentovali. A doufám, že vy budete mít stejný důvod, například nebát se přijít, nevím, k Urzovi do jeho studia, anebo ke mně na stream, protože mě opravdu baví s těma lidma diskutovat, protože se oba dva nějakým způsobem, stejně jako diváci, posouváme dopředu. Takže tohle jsou moje nějaké závěry v tomto videu. Děkuji všem lidem, kteří teď tady vidíte na obrazovce, kteří mě neustále podporují na Patreonu. Jste úplně super. Já momentálně teď, když tak, šetřím na dva mikrofony a jednu zvukovou desku. Ty mikrofony jsou Shure SMB7, který jsou dynamický profesionální mikrofony, které můžu vlastně mít vedle sebe pověšené a na rozdíl od tohoto mikrofonu, který kdybych měl dvakrát postavený vedle sebe, tak vytváří echo, protože vlastně mluvím dvakrát do dvou mikrofonů, tak ty dynamické mikrofony izolují zvuk a z peněz, který získávám od svých jako diváků na Patreonu, tak si potom můžu dovolit tuhle tu skvělou hračku a tím vlastně nahrávat nejlepší podcasty dvou lidí, bez toho, aniž bychom měli ten mikrofon takhle v pozadí, ale normálně bych mohl mluvit, ten člověk by mohl mluvit hned do toho mikrofonu s kvalitním zvukem a potom tímto. Dohromady to stojí nějakých 24 000, což je docela dost,
Stojí to vlastně stejně moc jako moje kamera, takže si na to budu muset teď šetřit. Pokud náhodou mě chcete podpořit, tak Patreon je jeden z nejlepších způsobů. A pokud vám vadí to, že na Patreonu je tam myslím nějakých 20% poplatek, co se odvádí Patreonu, tak to můžete klidně udělat buď v popisku tohoto videa doslova mi poslat peníze na účet. A pokud ani to nechcete, tak máte například bitcoinovou adresu nebo cokoliv jiného. Fajn, tohle je za mě vše, díky moc a mějte se všichni úplně, úplně krásně. Ahoj.